Zdravím všechny diváky a divačky, Potterheady a samozřejmě všechny prostě, co mají rádi Harryho Pottera, ať už ve filmové, knižní a nebo právě dnes herní podobě, i když hrajeme zrovna tento díl. Pokračujeme přesně tam, kde jsem skončil, a to hned na místě po tom, co jsem dokázal zachránit 7 chudáčků z vězení ministerstva kouzel. A teď nás tady čeká buď místo s akromantulemi, a nebo The Quarry, což nevím, co znamená. Musím se přiznat, že tohle slovo zrovna neznám. Já bych se první vydal třeba tam bude něco zajímavého, když nevím, co přesně to je za místo. Myslím si, že hned po těchto dvou krátkých misích, které by opravdu měly být... Aha, já mám tady tuhle místo bránit před nepřáteli, aha, takže to je opět nějaké to jakoby místo, kde se skrývají hledaní lidé ministerstvem. Takže tohle asi bude prostě jenom nějakou dobu trvat, bude takový ten... v vozovkách Tower Defense. Je takovou, žádnou Tower Defense hru jsem dlouho nehrál, to bych si mohl probnout, když už jsem to vzpomněl. Každopádně, myslím si, že pak už bychom se měli vypravit do Godrikova dolů, předpokládám, protože vidím, že už nám tady leží sníh, už je zima. Ron nás opustil teda ještě v teple, ale mám pocit, že v příběhu to bylo taky v zimě. Ono taky člověka občas mate to filmové a knižní zpracování, že si prostě jenom tak v rychlosti neuvědomí, jak to přesně bylo v knize. Já se vždycky snažím na to vzpomínat, myslím si, že tam to bylo obdobím jako podobné. A vlastně pokud si dobře pamatuju, tak ono to vyšlo zrovna snad na Štědrý den, kdy oni dorazili pak do toho Godrikova dolu. Mám takové tušení. Jak na mě čuměl. Já bych ho zkusil... Já tu nemám neviditelný plášť, to je škoda, já jsem ho chtěl překvapit. Já mám ještě Exploding Potion, je tady vůbec nic z toho ne... A Darkness Power, tak počkej, tohle je zatmívací prášek. Takže to, ten Garroting Grass, no jak se to jmenuje? To je Dioxid, to vím, a tohle je... Darkness, Exploding Potion, Garroting Gas. Tak škrtící plyn, nebo něco takového to je určitě, že? Jo, škrtící plyn, ano. To tvrdila, myslím, že Ginny, že je v chodbě, aby, kde Harry potřeboval být, já nevím, jestli v 5 to bylo, že je tam vypuštěný škrtící plyn. Aspoň víme, že já, pokud si dobře, jako já nejsem úplně nějaký odborník na angličtinu, a třeba spolu to tak dusit se je suffocate. A nebo to je možná dusit někoho, jako. Možná. Tak jsem si aspoň rozšířil trošku obzory. Využijeme tady. Bum! Triple kill. Zvědavý, jak dlouho to tady musíme bránit a kolik tady těch nepřátel opravdu jako skutečně se vydá na tady tuhleto místo, které my musíme chránit sami. Já tady nikoho jiného nevidím, kromě sebe, jo, ale teď jsem se dostal do pěkné šlamastiky. Tady jsem docela, počkejte, tento je nebezpečný, ten to ostřeloval. Teď už si snad trošku víc poradím. Ne, slyším, tu je něčí jiný hlas, takže asi tu jsou jiní. Počkej, on je asi za mnou. Kde je kdo? Někdo po mně jde, ale kde je tady? Jo, tady je! Dobrý den, paninko. A přilétají další. To jsem dost zvědavý, jak dlouho se tady budu fakt jako bránit. Ti žádné Protego nepomůže. Tobě už vůbec ne. Všechno? A tak ne! Dostal jsem přímo zásah. Kde pak jsi? Já tady nahoře. Teď jsem se mistrně vyhl. A je to.
No, nějakých 5 minutek jsme tady strávili a už nás čeká jenom místo plné akromantulí, což teda není vůbec příjemné. Ještě, že to nevyšlo na Rona. On věděl, proč od nás utéct. On to věděl. To je, on byl prozíravý. On tušil, že nás něco takhle nepříjemného čeká, tak utekl. Tam vypravím s Baťohem. Já a teď jsem si tak uvědomil, že si myslím, že vlastně tahle stejná nebo hodně podobná lokace pak bude, až půjdeme k medailonku. Jak se tam spawnují prostě. Jak se tam prostě jenom spawnovali ty potvory. A tady jsou další. Kolik jich tu bude? Asi hodně, že? Vypadá jak zapovězený les, člověče, ale... Asi není. Nebo být by neměl. Mu stačí každému jeden zásah tomu pavoukovi, to vypadá. Ale jich tady teda požehnaně. Co když to proběhnu? Půjde to? Jo, tady jsou taky uvěznění mudláci. Oho. Tak jsou tady ještě dva teda údajně. Já bych to zkusil proběhnout rychle, ti pavouci zase nebudou ubírat tolik. Tak ať se tu zbytečně nezdržujeme v takovýchhle... ...bokovkách. Oni tady pavouci totiž mají posily. Oni spolupracují, což je teda mimochodem pravda, aspoň tohle. No to zase takhle bylo. Kromantule pomáhali armádě pána zla. Tady asi, tady mám kouzelný plášť, takže to bych mohl možná využít, nebo neviditelný, abych byl přesný. Kouzelný je ale taky samozřejmě. Že když tady na někoho narazím, tak ho můžu pěkně omráčit. Tady najdeme slečinku nebo paninku, dobrý den. Není zač a já jdu dál. Jo, tudy. Borec o mě vůbec neví. Borec i z nic netušit. Že se tahle ta taktika teď na tomhle místě aspoň částečně vyplatila. Ušetřili jsme si boj s jedním nepřítelem. Počkej, on po mně furt jde. A už jsou tady pavouci, takže já prchám. Já se s váma otravovat nebudu. A tady už je třetí, no tak to bude rychlejší, když tady jenom doběhnu a zachráním posledního. A máme tuhle část taky za sebou. Tak tohle bylo extrémně rychlé. I've been thinking. Godric Gryffindor's sword. Maybe Dumbledore hid it in Godric's Hollow. I mean, it's a place we'd think of and somewhere Dumbledore knew well. But it's a place you know who would think of too. It would be dangerous. No, tak dobře, děkuju za informaci a jdeme teda do Godricova dolu, jak jsem avizoval. Godric's Hollow, birthplace of Godric Gryffindor. Obvious, isn't it? Where else would Dumbledore hide Godric's sword? Dumbledore and Bathilda Bagshot lived here too. And my parents. Harry, don't you think there's a chance Voldemort's keeping a watch on your parents' grave? We should have used Polyjuice potion. To jste měli, a taky jste ho v původním příběhu, pokud vím, použili. Tady tomu tak ale není. Tak máme najít hrob mých rodičů. Nevím, jak to tady je, ale... Je teda ale jedna blbost tady, evidentně, že jako... počkej. Chtěl jsem říct smrti jedí, ale jakože... Mozkomoři by měli vědět o tom, kde my jsme, přestože... My jsme pod neviditelným pláštěm, to by na ně, pokud vím, platit nemělo. Proč? Co je? Proč se mi to pořád ubývá? Tak... Jo, počkej. Fuj, tohle bylo kousek. Jak to, že ta Hermiona prostě úplně v klidu? Že tady může takhle chodit, co to je za blbost? How
How many of the beggars do you think we'll find today? Well, I've ano, mě to zatím vychází. Počkej, třeba sem. A šup znova. Já to možná fakt projdu tajně. Teda, nevím, jak dlouho mi to vydrží. Počkej, ty borci. Jo tak, já vlastně vždycky můžu prolézt. I tohle už nevíde. Tohle už mi asi nevíde. Nebo? Vyjde. Dobrý. Já vlastně asi vždycky neuvědomím, že já do nich vlastně jako můžu narazit, ale co nesmím, tak je prostě jako jenom přijít o celý ten bárno. Co je? Proč bojuješ? Já jsem se neměl asi ukázat v té uličce. Ale už jsem skoro u hřbitova. Fuj, tak tohle bylo taky o kousek. Ale mě to fakt asi vyjde, čověče. Tak to se mi předtím určitě nepovedlo, když jsem tu hru hrál poprvé. Search the graveyard. We give thanks for the time we had. We give thanks for the time we had. Hermione, we should do some research. We need to be ready to find the next box. If he does come back. Nemohlo by mě to k tomu zavést, abych to nehledal jako hňup? Tohle že by? A tohle. The last enemy that shall be destroyed is death. Harry? Harry, look at this. I'm sure I've seen this symbol before. Xenophilius Lovegood was wearing it at the wedding. Someone's watching us. By the gate. We should follow her. Somehow. I know we should follow her. I don't think this is a good idea. Tak vůbec nevíme, kdo to je, ale prostě se za ní vydáme. To je dobrý nápad. A samozřejmě my víme, že to je Batilda Bagshotová, známá historička. Ovšem, no, Harry to možná v tu dobu viděl, tuším taky, ale možná nevěděl, jak vypadá, jako. Asi nejsem úplně asi nevěděl, jak vypadá. Prostě za ní půjdu takhle pomalu, nebo? Jo, vypadá to, že tady asi mě nepřátelé nepotkají. Už. Ta značka tady je vtipná. Dobrý den, stará paní. Tady bydlíte? You're Bathilda, aren't you? Harry. Hermione, it's Bathilda Bagshot. She knew Dumbledore. She might have the sword. There's something strange about her. She wants me to go upstairs. Harry! It's all right. Just stay here. I'm Harry. Harry Potter? Something for me.
Did Dumbledore leave something? Tak, tady ten loading je taky trošku vtipný, no, ale trošičku se nám situace zkomplikovala. Stará historička se nám změnila v hada, to je respektive had byl celou dobu v ní. Na co mám útočit? Na hlavu? Asi evidentně ano, že? Aha. To stačí takhle. A znova, že jo? A znova. Tak počkej, já se zaměřím na hlavičku. Akorát se musím trefovat teda. Možná takhle se mi to bude mířit líp. Ano, druhý pokus vyšel. Jak se mnou... No to co? Tak to se mnou prorvat zeď, to by asi trošku bolelo. A nebo to tady má stará paní rozbité. Jehe, my jsme u sousedů, pardon, já se omlouvám. Jestli vás ruším u pravidelného sledování televizních novin, tak je mi to líto. Utekl ven komínem. To má jako... Počkej, že to byl dětský pokoj, ne? To má jako dítě komín u sebe, nebo WTF? Kde to sakra jsem? Na půdě, aha. Ta díra v okně. V okně ve střeše. A je to. Nebo ještě jednou. Ještě naposledy? Ne. Co to bylo? Voldemort's coming. Jako prostě tím protegem zahnala. To bylo tak divné. Harry. Harry, can you hear me? We got away. Yes. We shouldn't have gone to Godric's Hollow. I wanted to go too. I really thought Dumbledore might have left the sword there. But he didn't. You were right. You know who knew I'd go there. He killed Bathilda, put that snake there in her place, and left her in Godric's Hollow to wait for us. Harry, no. I'm sure you ought to rest. You think he's resting? You know who's already ahead of us on every step. Ron's gone. We've got no leads, which means we have to catch up. I know, but... Harry, I've read the book Dumbledore left me 100 times. I've looked everywhere I can think of. I know there must be a clue somewhere, but I'll look again. You make sure we're safe here. I'll look again. Hermione. Hermione. Takže jako znova budu dělat to samé. Pane bože. Zase tři takovéto debilní úkoly, Snitch Petrosov, on... Free the Muggleborn Prisoners, dobře, takže jdeme zachránit Muggleborn Prisoners. Páne bože, tady tohle je pořád dokola. A doufám, že tohle je naposled. Může dělat to ještě víckrát. Myslím si, ale mám pocit, že ano, že tyhle tři úkoly jsou jako poslední. Budeme to valit s neviditelným pláštěm. To nám ušetří spoustu práce. Akorát na pavouky to nějak nezabírá, takže prchám. Tak, tady už budou určitě zase normální nepřátelé, já to věděl. Borci, já to vezmu mezi vama. A jdu dál. Tady si to sundám a tady si to hnedka zase nasadím, protože tady určitě za rožkem. Co? Asi nejsou, dobře. Tady si to budu muset asi vykonfringovat, že?
Dáme si zpátky Stupefy. A jdeme. A... Jo, počkej, tak tady už asi bojovat budu muset, protože tady je to na další konfringo. Tak ještě aspoň tohohle jednoho se zbavíme. Počkej, proč to neodkonfringuju i s něma, nebude to jednodušší? Bude. Jo, ono je to jenom umráčí totiž, na to pozor. Počkej, kudy mám jít? Jo, tady je. Dobře, tak dva už jsou zachráněni. Kudy teď? Jo, tudy nahoru, tady je další. A fakt, tajná akce tady fakt funguje. Aspoň něco je tady pozitivní. A teď už mi to teda nevyšlo. A on je tam na konci mostu, že jo? Jo, tak to je dobrý. Tak tady už se jenom probojujem. Tak tohle byla dobrá varianta, to projít s tím neviditelným pláštěm. Ani to moc dlouho netrvalo. Myslím, že opravdu si to nemůžu moc komplikovat a počítat s tím, že je potřeba všechny porazit. Ono totiž tady stačí dojít k tomuhle tomu a teď je mise kompletní, haha. A můžeme dál. Můžeme na ministerstvo. A nebo do Misty Dell, defend yourself, dobře, tak budeme se bránit. Tak tady to jsou ty tři mise vždycky podobné. Co to je za zvuk? Co to sakra bylo za zvuk? Tady normálně byly kulomety. Ať mi nikdo netvrdí, že ne. Jau. Počkej, já se potřebuji někde... Počkej, ale tady to je... Tady to je docela prostorné, no. Tady bych se měl najít nějaké místo, odkud na mě nebudou moc ze všech stran. Jo, počkej, tady jsou i tito. Tak to není ideální, když jsou tady i tyto potvory. Tohle asi bude trošku složitější. Pamatuju si, že vlastně tím mě... Na ně nemá smysl útočit, protože oni mě jako... Nebo takhle, má na ně smysl útočit, ale... Nemůžete je porazit, oni jako nezmizí, oni prostě tady pořád budou, takže se musíme prostě zbavovat pořád dokola jenom smrtijedů. To je to hlavní. Tak. Tady jsou další. A ti neživí to tady docela zamořují teda. Je jich tu čím dál víc. Tohle se bojím, že bude asi jedna z těch jako těžších pasáží hry. No bojím, no. Ne, že bych se vyloženě bál, spíš jako abych si zbytečně nemusel tuhle pasáž opakovat, protože jak říkám, je to pořád to samé dokola, že úplně pochopím, když si to někdo přeskočí aspoň na nějaké ty více příběhové části. Pokud vás... O, tak zase ono, asi to, když už tohle někdo sleduje, tak to sleduje spíš kvůli mým blbým kecům, že ano. Co tady? Tady můžu doběhnout až tady kdesi nakonec úplně bokem. Ale možná to nebyl dobrý nápad, protože je tady kostlivá armáda. Nemrtvá. Odporná. Pakuj. Pryč. Proč bych vůbec bránil tohle místo, když je plné těchto potvor? Těch se přece nemůžu zbavit, ne? Proč bych to tady bránil? Bych jim to nechal, ať si to sežerou, takový to polorozpadený... Hrad nebo co to je, nebo spíš nějaká katedrála nebo kostel, já nevím, co to jako mělo být. Ale, počkej, to jsou tito. Potřebujeme jenom kouzlíci, nepřátelé, se zbavovat. Počkej, nemůžu projít dveřmama. Tady žádné dveřmami nejsou. Zmiz. Jdi pryč a už se nevracej. A počkej. Zas mě nechte žít, jo?
Tady jsou kostlivou uši. Neživý, počkej, co je? To jsou jako přátelé moji, jo? Jo, na mě se tady objevilo pár kamarádů, tak to je aspoň něco pozitivního, že na to nejsem vždycky sám. Občas se objeví pár pomocníků. Au. Akorát, že jeden z pomocníků teď právě před mýma očima asi zmizel, ale já potřebuji stát a proběhnout tady dovnitř jenom. Abych jim mohl pomoct. Ať tady na to nejsou chudáci dva sami, kde jsou? Tady. Počkej, tahle ženská je se mnou teda evidentně. A tady musí být ti to ne. Jo, tady jsou smrti lidi ještě. Tak tohle je asi jako nejsložitější z těch úkolů, co jsme zatím měli, protože tady to jako. Tady je to. Místy už jsem tady měl na mále, že už bych padnul k zemi a nezvedl se. Takže možná to tady není úplně zas až tak jednoduché. Tak ještě někdo? Nebo už jsou tu jenom nemrtváci. Ty jsou tady taky, ale tady je ještě ženská, má být u černém. Je to tam. Už tady zbyly jenom ty potvory malé a teď se musíme vrátit do Godrikova dolu ještě pomoc pár teda lidem. Že my jsme strašný lidumil, tak ještě musíme i zpátky do Godrikova dolu. Škoda, že nám to tady taky na začátku neřekne, kolik jich tu je. Tak zase bych se měl držet co nejdýl pod neviditelným pláštěm. Počkej. Tady ho můžu sundat. You think it's as simple as that? The Dark Lord gets his hands on the and all his hands. Tak, počkej, tohle když ale se zbavím, tak by o mě stejně neměli vědět, ne? Thank you so much. Tady je 6? To budu dělat týden. Ale jdu dobře aspoň. Aspoň jedna dobrá zpráva. Proč bych se tam prostě vracel? Nebo spíš jak bych se sem vůbec mohl vrátit? Před chvilkou mě tady málem zabili. Ty vole, mozkomor, to není dobrý. Teď jako se vypla ta hudba z ničeho nic. Dobrý, tady je jeden človíček, ale je tu taky jenom jeden smrti, takže tomu dáme jedním stupifájem dozad. A kudy? Tudy. Kolem popelnice. To prčíc! To prčíc už o mě ví. Proč mi to aspoň neukazuje, kam mám jít? Proč mě to aspoň neukáže, kam mám jít? No. Tady za rožek, dobré, ale aspoň jsem se vymanil z té blbé situace, že o mě vědělo asi 350 smrti jedů. A dobré, tohle vyšlo. A teď kudy se mám vydat? Asi tudy, že ano? Ne, zpátky. Zpátky mě to vede. Tak ještě dva teda mám najít, ale to už snad by mohlo být relativně v pohodě, protože to už když tak a nějak prosprintuju, když by mě odhalili. Což se může pochopitelně dost pravděpodobně stát. Počkej, tady odpravíme tohoto. A je po něm. Dobrý. Tak. A už by měl zbývat jenom jeden.
Tak, tady tohodle. Proč tu jsou zas dva? Před chvilkou tu byl jeden. Mám se vrátit, jo? Že já jsem jednoho z nich chudáka někde tady pozapomněl asi. Tady? Ne, nahoru mám jít úplně. Tak kde je mu konec? A tady je. To, já počkal, jsem se netrefnul, to je jedno. Teď už je to jedno. Paní jsem zachránil, tak je to v pohodě. We should move on. I think as long as we don't go anywhere that can be associated with you, we should be safe. What about Ron? If he was coming back, he'd be back by now. We need to move on. The Forest of Dean. I came here once with my mum and dad. Years ago. Why don't you set up camp? I'll check the forest. Tak to si asi necháme na příště, no, průzkum lesa a další pokračování. Já doufám, že jste si další část užili, kde jsme teda nahlédli do Godrikova dolu. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak tady určitě dejte like, nezapomeňte odebírat tento kanál. A já se s vámi loučím a doufám, že si uvidíme u dalšího dílu Harryho Pottera nebo u nějakého prostě dalšího videa na tomto kanále.